Hezký den, jak jste slyšeli, jsem copywriter, to by napovídalo, že tady budu mluvit o textu, jak psát třeba text nebo napsat, ale nebude to tak, budu mluvit spíš o obsahu, jaký obsah dát na web, nebo spíš nedat, hlavně co se týče knihovny. Inspiraci tady pro ten výchozí bod, který za chvíli zmíním, ty dva týdny, jsem našel v téhle knize, určitě ji znáte, Restart v českém překladu. A nedávno jsem ji znovu poslouchal jako audioknihu v autě a bylo to úžasné, jsem si znovu připomněl, jak je skvělá, jak je plná rad, jak zjednodušovat projekty, jak z Kumára nedělat blouda. A jedna rada tam byla tahle, já mám anglicky dobrá, tak jsem tady vypsal v tomhle. Když chcete zjednodušit projekt, tak si představte, že byste museli jít s tím projektem, nebo tady ukázka s webem, za dva týdny ven, musíte za dva týdny spustit webové stránky. Co můžete vypustit, co tam zůstane a co vypustíte. Je to skvělý startovní bod, kdy začnete přemýšlet, co je opravdu důležité a co ne. A pak si můžete právě pozvat tadyto pána s mačetou, který vám pomůže. Můžeme možná zatáhnout nebo tady ty rolety, aby bylo to vidět. Nebo to je automatické, nedá se to ovládat. Takže takhle je výchozí bod, představte si, že za dva týdny spustíte web a začnete přemýšlet, co tam musí být nutně, z čeho to nejde spustit a co naopak můžete vypustit. Protože určitě znáte něco jako rozhodovací paralýzu, když přijdete si vybírat v Číně, máte hlad, tak si stoupnete tak před pult, podíváte se a teď nevíte a musíte tam být třeba 10-20 minut a přemýšlet, jestli si dáte nudle a rýže bude takhle vpravo nebo vlevo a zůstanete tam, takhle stát. A vezměte si, jak je to rozdíl, když přijete do restaurace, tam zpravit lepší restaurace, mají to všechno na jedné kartě, jeden předkrm, jedna polívka, dvě hlavní jídla a nějaký dezert. Vyberete si daleko snáze, než tady z tohohle. A stejné je to princip na webu, když na homepage typicky dáte něco jako takového, spoustu věcí, uživatel zaseknete a ten se rozhoduje, co vlastně je důležité, kam má jít dát do webu. Tady vyjádřeno ve čtyřech slovech. Čím víc toho tam dáte, čím větší skladiště uděláte z toho webu, tím hůř je donutíte, aby vůbec našli to, co hledají, aby se dostali dál do webu. A taky ještě jedna věc v té knize je skvělý příklad, jak vzniká skvělá výstava. Vzniká tak, že je tam někdo jako kurátor, který říká ne. Říká ne na všechny ty obrazy, ze kterých může vybírat, ty skončí ve skladišti, ty neuvidíte v rámci výstavy a zůstane tam jen to nejlepší. Takže použijte mačetu při tohle rychlém redesignu a taky buďte kurátorem, buďte tím, kdo říká ne. Obvykle je to třeba agentura, kterou si najmete, nebo nějaký UX konzultant a na to třeba není čas, nebo nemáte peníze, takže to musíte být vy, ten kurátor. Kdo řekne ne všem požadavkům a určitě, když děláte nový web, tak spousta lidí na to má různé názory, všichni jsou hrozně chytří, jak udělat web a musí tam být i tohle, musí tam být i tamto a pak podle toho to vypadá. Já jsem dostal před konferenci seznam účastníků, co tady pro odkryte budou, a nebojte se, není to žádná demonstrace, nebo tady to nesměšňovat, ale když mluvíme o webe knihovém, tak jsem si náhodou vybral pár knihoven, pár webů knihoven. Není v tom žádný klíč, nehledejte v tom nic osobního, vybral jsem jen pár ukázek, na kterých chci demonstrovat, co si myslím, jak by to šlo a jak by to třeba nešlo dělat. Čistě, bez klíče, nic osobního. Pojďme na to. První věc, městská knihovna Chodov. Knihovna Týku bez infocentrum, tady mám první menu, můžu si vybrat, tady mám další věci, online katalog, nějakou aktualitu, dokonce návod, tady mám aktuální informace, tady se mi to už mění trochu na komunitní web celého města, ostatní města Chodova, program. Je tam tolik věcí, že vlastně jediné, co mi tam chybí, už je možná informace o počasí. A spletl bych si to s webem celého města. A tady ta hlavní vizuální priorita, tohle, já nevím, 20% homepage nebo toho first screenu zabírá aktualita, cvečkohrádky, která třeba nesouvisí vůbec s chodem knihovny pro, já nevím, 50 možná víc procent lidí, pokud nemají malé dítě.
Další knihovna Jiřího Majena. Tady tohle je skvělé. Knihovna Jiřího Majena, to je přehledné. A dál už je to, aspoň podle mě, naprosté peklo. Takže jsme dospělí děti, rodiče, jsem měří školy knihovnic. Někdo, kdo tvořil ten evidentně miluje meny. Tady je další meny, asi 10 položek. Možná víc, 10 položek hlavní meny. To nestačí, jdem dál, tady je další meny. Tady půjdeme a tady je další meny. 4 různé meny, rychlá volba. Otevírací doba, tady je otevírací doba. Takže tady je asi rychlejší otevírací doba, když to bude rychlejší. Nevím. Tady, a nevím, 50%, kolik to může být, vizuální priority, zabírají aktuality. Velká aktualita poprvé do školy, chrochtík a kvíkalka na cestě za blízkým prasátkem. To nějak nezesměšňuje, za 2 dny je tam skvělá akce pro děti. Ale vůbec to nezajímá všichni ostatní, kdo třeba nevstupují do nového školního roku, kdo nemají děti. Tady obrovský nadpis, kupte si 14. blok s druhým dárkem. Nezajímá to všechny ostatní, co nepotřebují nějaký blok s druhým dárkem. Další věc. Protože je tady hodně zástupců z univerzitních knihoven, tak to je to univerzitní knihovna Ostravské univerzity. Tady tohle chápu, to je ve mně trochu podpásovka, tohle komentuju, to se prostě asi nedá měnit, to je meny celé Ostravské univerzity, ale tady začíná to, co může asi knihovna ovlivnit. A co je tady hlavní věc? Personální složení. Je to něco, co zajímá toho uživatele, kdo tam přijde, anebo se tam podívá jenom na 1% lidí, to znamená třeba vy, váš kolega, váš nadřízení. A dál, odnaležní struktura SDV služba. Další menu, úplně se stejnou vizuální prioritou. Další aktualita. Pojďme dál, to vypadá úplně jakoby stejně, ale já si myslím, že tady je to už rozhodně lepší. Knihovna Jana Palacha, co vás tady zaujíme? Mě tady zaujímalo rozhodně tohle. Otevírací doba a kontakt. Dvě hlavní věci, které bych tam rozhodně hledal. Kdy ta knihovna má otevřeno a kde ji vlastně najdu. Kde ji najdu, to už je nepodstatné, pokud tu knihovnu znám a opakovaně ji používám, ale ten kontakt je asi důležitý. Na těch webech předtím jsem vlastně musel jít dál do struktury a hledat, kde vlastně, jak tu knihovnu mám najít. A tady, to neříkám, že je vizuálně skvěle stvárněno, ale najdu tady v suterénu hlavní budový vchod je pod schody na levou, byste opatrovali, k čemu se věnuje. V rámci možností, které tam šablona nabízí, není jich moc, je to dobře zpracováno. Takže ta mačeta, v čem spočívá, uvědomte si, co vlastně uživatelé hledají. Já to nevím, museli byste si zamyslet nad vlastní knihovnou, nicméně zkouším představit, co asi můžou hledat. Kde ta knihovna je, kde vás najdou, jak se tam dostanete, jak se tam dostanou, kdy máte otevřeno, aby tam nešli, když náhodou máte zavřeno, jsou třeba svátky, prázdniny, cokoliv. A pak jak můžou najít tu knihu, jak si ji půjčit, nebo případně jak prodloužit. Nebo i vrátit, ale myslím si, že to už to zaznělo, čtenáři neradi vrací. Já jsem jmena vrací, proto si už nepůjčím. Tady je, teď když to víme na to trochu, tak tady je ukázka ústřední knihovny Fakulty sociálních studií. Nekomentuju design, říkám si, je špatně nebo dobře, ale jenom to rozložení prvků. Přijdu na homepage, nebo to, co se mi ozobrazí na first screen, na obrazovce, otevírací doba, to hlavní. Pak, jak si půjčit, tady asi možná důležité, hodně řeší tisk, kopírování studenti, nevím, tak je to tady dáno. Jednoduché, přehledné. Mohlo by to být možná lépe zpracováno. Graficky já to teď nekomentuju. Takže to je jedna otázka, co se mi líbilo rozhodně víc než ty předchozí příklady, co se týče rozložení prvků. A další, tady jakoby zase stará nějaká ukázka toho grafiky, já nevím, 10 let zpátky třeba, ale jasný nadpis, adresa, provozní doba, plus vlastně nějaká sobotní služba na fakultě, podnikatelské zřejmě, rádi, studují o sobotách. A tady je známé Pareto pravidlo, určitě znáte, 80 na 20. Formulací Paretova pravidla je spoustu, a jedna z nich říká, pokud máte třeba restauraci, tak 20% štangastů vám vždycky udělá 80% obrat. Takže se zaměřte na těch 20%. A
A možná to je stejné u vašeho webu, že 80, a myslím si, že ještě daleko víc, procent návštěv, co tam jde, pořád hledá dokola to samé. Ti, kteří neznají, tak asi kde ji najdou, a pokud je živí, tak znamená, jak se tam učí a kde tu knihu najdou. Pořád to samé. Není to určitě třeba personální složení knihovny nebo podobné věci, které jsou pro vás důležité, ale ne pro ty uživatele, pro ty, kdo přichází na stránky. To je moje rada. Sekat, sekat a sekat. Protože jinak dopadnete jako ten pejsek s kočičkou, co vařili ten dort, tak budete stejně jako vařit lep, budete tam dávat další a další věci, a kromě mouky a vajíček, třeba i buřty a čokoládu. Podle toho to bude vypadat. A kdybychom měli ještě více krát, tak kdybychom měli vypichnout jednu věc, co tam nejčastěji dělají, tak to bude asi, že budou hledat knihy. Možná, že to méně pasuje na weby městských knihoven, a nejvíce asi na univerzitní knihovny. A inspiraci tady jsem našel, když jsem se díval na prozajímavost, studoval jsem tady Fildu v Brně, tak jsem se podíval na web fakulty, jak to vypadá, tak hrozně nevypadal, to vypadá takhle. A přijde mi to super, úplně nejlepší. Otevírací doba, to, co mě zajímá, jestli tam bude otevřeno, když tam přijdu dneska. Tady přehledné menu a tady tohle, co tam asi podle mě víc než 80% lidí chce vyřešit, když přijde na ten web. Vyhledalci. Možná, že tady inspiraci pro tenhle web našli tvůrci jednou z nejúspěšnějších webů vůbec, na druhé, nevím, které se znám zkušenosti s Facebookem, a to je samozřejmě tenhle. Jak asi vznikla tahle stránka? Neuvěřitelně úspěšná firma, a tohle bylo výsledek 10-15 let vývoje a zkušeností, co vlastně, jak to může fungovat. Vypadá to velmi jednoduše, ale myslím si, že to byla dlouhá cesta. Je to samozřejmě přehnané jako příklad, ale dávám to jako inspiraci. A vrátíme se ještě ke kurátorovi, to je moje rada. Určitě znáte Karla Gotta, jeho písničku, od Nebojce říkat ne. Myslím, že to bylo trochu na jinou situaci, na jinou ženu. V kontextu tak já říkám opačně. Odnaučte se říkat ano při tvorbě webu, kdy budete sbírat všechny informace. A tohle by tam mělo být ještě, a tohle. Ne, vy se musíte naučit říkat ne, být ten kurátor. V případě, že to za vás nedělá někdo jiný, agentura nebo UX konzultant. A tlačí vás čas. A když nepomůže, ještě si všimnete krásný motýl, myslím si, že to je stejný materiál jako ta vestička. Asi to je materiál, tak mu šíli motýl. A tady jsem se ještě včera dělal na prezentaci. Já jsem měl úplně stejný pásek, krásný. Mládí. Ale nejsem ročník 74. A když nepomůže Karel, tak musí nastoupit pán s mačetou. Bude to možná bolet, bude to krvavé, ale rozhodně to prospěje tomu webu. Ne, aby vy jste byli s ním spokojeni, nebo pět lidí, kteří tvoří tu knihovnu a najdou tam všechno, co potřebují. Netvoříte to pro sebe, ale tvoříte pro tu druhou stranu, která tam chce dělat třeba úplně hrozně jednoduché věci, jako najít knihu, nebo najít, kde vůbec ta knihovna je. A protože mluvím o sekání a o zjednodušování, tak to je vše jednoduše.